Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u Elden Ring Shadow of the R3. Prvního dílu po nějakých pár měsících. Zase pustíme do nějakého toho návodu. Začínáme přesně tam, kde jsme skončili, 100% průchod. Doslova se nestalo nic navíc, vzal jsem prostě save a pokračoval jsem dál. Zbavíme se rovnou nějakých některých tady uvozovkách krámů. Nebudeme říkat, že krámy provedly nás původní hrou celkem fajnově, ale aby jsme si trošku zvykli na maličko jiný playstyle, který bude jako minimálně rozdílný od původního průchodu 100%. Dopraví Wing of Astel, Regal Scepter, obojí časem vyměníme, zbraň na blízko vyměníme relativně brzo, časem vyměníme i armor a časem vyměníme i některé další talismany. Teď jsme tady místo Škorpiona dali Dragon Crest Greatshield talisman, protože samozřejmě se nám bude hodit, když budeme mít nějaký ten defend navíc v DLCčku. Tak, jako další asi tady odbouchneme nějaký levely. To je to, co nám zbylo přímo teda po předtím, po zabití, po dojití 100% průchodu. Já si dám dost trošičku něco málo endurance. Ten důvod je celkem snadnej, protože vím, že máme převlíkat nějaký armor. A ještě teoreticky bychom se klidně jako mohli podívat na to, jestli zrovna chceme jet Godric Rune na atributy, protože tam, kde je nutně potřebujeme, už se vyloženě nedá říct, že bychom nějakým způsobem je využili, protože už jsme tam většinou na softcapech. Takže je dost potenciálně možný to prostě přepnout na Morgoth's Great Rune, což já udělám. No, protože nám to znatelně vytáhne HPčka. A to je to, co se nám teďkon určitě bude na začátku hodit. Toť všechno k tomu, co upravíme. Teď se rovnou odportneme, přepneme na tady podzemí a budeme portit na Cocoon of Empyrean. To je vlastně místo, kde jste zabili Mouga. Aby jsme tady měli to NPCčko, aby jsme mohli použít tady pracičku, tak samozřejmě musíte zabít Mouga tady v Mogwin Dynasty Mausoleum a musíte zabít Radana tady v Kaelidu. Když je budete mít oba dva zabitý, tak budete moc do DLC. Jo, ještě jednou opakuju, potřebujete zabít tohle Mouga tady v podzemí v Dynasty Mausoleu. Pokud ho budete zabíjet dole v Leyndellu, jo, v katakombách, tak vám to nic nepomůže. Ale samozřejmě, jelikož máme, jedeme ze 100% ranu, tak jako nic moc tady už vlastně nemáme, jo, v té původní hře. Budeme prostě přímo navazovat na to, jak jsme to dohráli. Tak, ještě jednu věc. Trošičku tady vyměníme spely. Vyhodím Meteorite of Astel a bouchnu tam kometu, to znamená, že aktuálně máme Aduaz Moonblade, super, budeme s tím dobře stegrovat, Shard Spirálu, Terra Magica, Komet Azur, Runny's Dark Moon a komet. Aktuálně nic dalšího absolutně nepotřebujeme. Tak, pokendíme tady. Ledou. Nyní se ještě párkrát setkáme. Já tady budu vždycky čumět tady takhle doprava, mám tady notebook s poznámkama, takže se nevyděste. Vyčerpáme celý dialog. A šupky, tady dojdem k ruce a dáme touch, withered arm a zalezem tam. Tak, než se tady kdekoliv v DLCčku vydáme, jakým způsobem začneme to DLCčko? Já vezmu první Grace a první mapu, ale spojen nám se trošku potěšit zvuk, nebo mi to urve kokos. Tak, vyběhneme ven, vezmeme první Grace a já otevřu mapu, nebo respektive já doběhnu tamhle pro mapu, vrátím se zpátky a
povíme si k tomu něco víc. Tak, potom co vezeme Grace, samozřejmě otevřít mapu, trošku zazumovat a vidíme, že tady budeme mít mapu pro Grace Side Plains. Já ji vezmu a pak teprve vysvětlím, jakým způsobem na tom začátku to potáhneme. Máš nějaký typ jako farmy ten Nark? Má na to efektivní farma, neexistuje de facto. Jo, jediné, z čeho to padá, jsou krysy s minimálním drop ratem, takže jako reálná farma na to ani není, no. Tak, tím jsme si teda objevili mapu. Kde jsme sebrali mapu vlastně téhle části. A co my teďkon budeme dělat? Teďkon na začátku první epizodu a půl plus minus skoro až dvě strávíme, jo, jednu určitě, jo, začátek druhé. Strávíme tím, že budeme schánět Skadu 3 fragmenty. Nebo invady, jasně, sorry, já nejedu online, takže pravda, jo. Budeme schánět Skadu 3 fragmenty a Revert Spirit Ashe. V tenhle moment, aby jsme si řekli, co to je. Skadu 3 fragmenty, nebo takhle, začneme to trošičku jinak. Tím, aby FromSoft zabránil tomu, že prostě lidi s OP postavou full vylevlenou si koupili DLCčko, vlezou do DLCčka a všechno tam face rovnou na one shot, tak samozřejmě bylo potřeba přijít s nějakou jako novou mechanikou, aby se zabránilo právě tomuhle. Ta mechanika jsou právě takzvaný Skadu 3 upgradey, Skadu 3 blessing upgradey, který můžeme následně dávat tady u všech Graceů, který máme v rámci DLC, teda v rámci Shadow of the Earth 3. Upgradey, nebo respektive ten počet fragmentů, který potřebujete pro levelení, se zvyšuje a my právě budeme dělat to, že na začátku to oběhneme natolik, že získáme 7. úroveň toho upgradeu z 20 možných. Což v tuhle chvíli znamená, já si tady zaskruju v poznámkách, že vlastně v tuhle chvíli dáváme damage 1. Jo, prostě 1:1, tak jak bychom ho dávali mimo DLC. Až na to, že samozřejmě tady ty animáci mají mnohem víc HP a stejně tak dostáváme 1 damage, jo, 1:1, jako bychom dostávali mimo DLC. Až na to, že zase mají damage mnohem větší. Je to právě ten důvod, je právě to, abyste nepřišli a nefacerolnuli to. A úrovně toho Skadu 3 Blessingu vám zvyšujou váš output damage v rámci DLC a snižujou damage, který dostáváte. My to oběháme natolik, že než začneme cokoliv smysluplně zabíjet a nějakým způsobem procházet ten content, tak budeme na úrovni Skadu 3 Blessingu na úrovni 7. To pro nás v tuto chvíli znamená, že budeme dávat 1,5 damage, jo, to znamená o 50% víc, než jsme dávali původně, a dostávat budeme pouze 0,666. Což je znát, jo. Proto to oběháme právě dřív, než pojeme s něčím fightit, protože si tu hru děláme fakt jako znatelně jednodušší. Druhá věc, kterou tady máme, je Revert Spirit Ash, což je zase nějaký materiál, který budeme sbírat ve světě vše různě. A funguje stejně, až na to, že nefunguje pro nás, ale funguje pro naše sumony, jo? Takže vlastně ten sumon bude silnější, nebude zdechat tak rychle a bude dávat větší damage. Takže toť těm specifickým upgradeům, který najdete v DLC, a my právě teďkon ten cíl následující epizodky a půl cca bude právě o tom, že se sbíráme jich co nejvíc, co bude dostupných, a nějakým způsobem nám to nenaruší questlinku a tak dál. Takže hnedko na začátku, co jsme vylezli, vzali jsme tady Grace Side Plane, tady někde, jo, ono to teď není vidět, jsme se dovalili pro mapu. Tak jako první teďkon v tuhle chvíli
se dovalíme sem. Sem. Pak půjdeme sem na Grace a sem pro upgrade. Pak se zase označíme znovu. Nebudeme teďkon nutně s ničím bojovat. Já samozřejmě neříkám, že to tak máte dělat, nechám všechno na vás. Ale právě to, aby jsme zajistili, že budeme relativně co nejsilnější, co v tuhle chvíli můžeme, tak to proběhneme tímhle způsobem. Nebojte se na ty lokace, zrevidujeme si je, proběhneme si je tak, jak máme. V tuhle chvíli tam jenom doběhneme. Jo, jenom doběhneme, vezmeme upgrade a popelášíme do pryč. Jo, to znamená, že nic jiného tady po cestě nezbírám, nic jiného tady po cestě nedělám, nezabíjím. Jo, drtivá většina z toho, co zabijeme, tak bude právě jenom kvůli tomu, aby nám z toho ten upgrade dropl. Takže doběhnu tady dolů, kde je lokace, která se jmenuje Church of Consolation, pardon, proběhnu, jo, tady máme nějaký popisek k těm Scudutry Blessingům, to už jsem si řekl, seberu a běžím pryč. Otočím to, vydám se zpátky nahoru. A doběhneme sem na dvojku, tam si sebereme Revert Spirit Ash. Což je teda ten druhý typ materiálu. Teďkon to vezmu, no vezmu to sem. A pak to vezmu sem, tady by Grace. Tak, protože tamhle vpravo na té jedničce bude takovej kempíček, hřebitov přesněji, asi by se stálo za to říct. A bude tam takový šašek s hrncem nad hlavou, bude takhle svítit, teď ho vidíte. Takže toho seknem. Z něj nám vypadne Scudutry fragment a doběhnu tamhle vzít si Grace. Tak, poznámečky. Bum bum bum. Tak. Jo, zatím je nebudu dávat, ty upgradey, budu to tam až to všechno pozbírám. Tak, od tohohle Graceu se vydáme tady na tohle rozcestí. Oběhněte si toho golema, není to úplně... Dobře no, to je velice kvalitní. Velice kvalitní agro range, ale když už nedá jinak, tak vidíš to. Já jsem nečekal, že na takovou vzdálenost se mu bude chtít vyloženě, ale nedá se svítit. Tak, vezmeme tenhle ten Grace. Zatím vynechte všechny NPCčka, jo, není potřeba s nima teď se bavit. Dojdeme sem. Nebojte se, všechny jejich questy splníme, všechny jejich questy uděláme. Ale tady teď vezmu Scudutry fragment, nasednu zpátky, prolezeme tady teď západně tunelem, půjdeme tímhle směrem. Zas, jo, jenom to probíhám, teď prostě ten začátek, první epizodku a čtvrt budeme jenom probíhat a uděláme všechno pro to, aby jsme měli relativně silnou postavu, než se do toho samotného kontentu nějakým způsobem pustíme.
Tak, Skadu 3 fragment, Grace. Tak. Teďkon, jak jsme tady na Main Gate Cross, tak vlastně tudy jsme přišli, my se dáme tady podél skály, proběhneme sem. A tady bude Grace, tady následně bude Hřbitov, zase bude ten jeden svítící s hrncem nad hlavou, kde bude zase Skadu 3 fragment a tady budeme mít Revered Spirit Ash. Tak, vrátím se, v úvozovkách se vracím zpátky před ten tunel, kterým jsme proběhli, a před ním to ale dáme doprava takhle. Jo, já to ještě párkrát zopakuju, nebojte se, všechny ty lokace, které v tuhle chvíli vypadají, že jenom probíháme, tak my je znova navštívíme, standardně proběhneme, standardně je vylutujeme. V tuhle chvíli nám jde opravdu jen o to, aby jsme získali ty upgradey, než se tady s něčím budeme nějakým způsobem prát. Tak. Máme tady Grace. A půjdu první sem a pak půjdeme sem. Já se tady povoznaču. Tak. Se tady pročítám poznámky, abych náhodou na něco nezapomněl. Doběhneme teda tady na tu vodu, k té jedničce. A tady máme Revered Spirit Ash. Vezmu to zpátky směrem k tomu Graceu. A půjdeme od něj doprava. Můžeš to tady fightit, nemusíš, nechám na tobě. A tamhle budeme mít hřbitov a zase tam bude ten jeden s tím hrncem. Jo, už ho vidíte. Takže toho seknout. Sebrat fragment a zpátky na Grace. Tohle s tím hrncem nad hlavou, ze kterého padá nějaký special loot, tak on takhle září, ten hrnec mu bude zářit. Jo, protože jinak to NPCčko potkáte i běžně s tím hrncem, co má na makovici. Ale pokud ten hrnec nezáří, tak z něj není nějaký special loot. Nicméně neznamená to vždy, že by z něj pokaždý byl Skadu 3 fragment. To je důležitý podotknout. A zároveň je možný, že vám uteče. Když vám uteče, funguje stejně tak jako hovnivál. Jo, stačí reloadnout u Graceu a on se vrátí zpátky. On se tam respawne. Samozřejmě pokud se ho zabil, jak se tam respawnat nebude. Tak, bum. Odsaď se portneme na Free Path Cross. A v tuhle chvíli půjdeme tady přes most. Tady někde budeme mít Skadu 3 fragment a tady někde Grace. Ta dvojka, jo. Most vezmeme takhle. Budete muset počítat s tím, že zase jako Kaylidu tady bude střílet týpek z gigantické kuše. Takže proběhnout. Tady máme fragment.
a doběhneme na Grace. Vezmeme Grace. Nebo respektive vezmeme, aby jsme resetli enemáky. Když bychom měli tohle. Teďkon proběhneme Castle Ensis. Samozřejmě nepůjdeme bosse, nepůjdeme Relanu a tak dál, ale proběhneme, protože tam jeden Skadu 3 fragment leží. A ten my chceme. A to jsem ani nemusel lézt. Tak, jo, s ničím nebojujeme, nic nezbíráme, znovu jak říkám, všude se vrátíme, všude to budeme procházet ještě regulérně, teďko jediný, o co nám jde, tak je se sbírat si fragmenty. Já vím, že to říkám furt dokola, ale někdy je opakování matka moudrosti. Tak, vyběhneme ty schody, za nima se dáme takhle doprava. Tak, tady nahoře budeme mít typka, dáme mu tam rany z Dark Moon. Bez těch skadu, bez jakýhokoliv upgradeu je celkem jako cítit, no. Vezmu Grace. A tady si vezmeme do písek a tady si vezmeme Skadu 3 fragment. Restneme. Portneme na Castle Front, to znamená tady, kde jsme před kolinkou byli dolů. Na koníka a teďkon poběžíme touhle cestou sem. Takže na křižovatku a silnici. A zase s ničím nebojujem, jenom proběhneme. Tak tady bude taková malá křižovatka, tam doleva. Budeme tady mít zase NPCčko, zase ho necháme bejt, zase se s ním nebudeme bavit a zase se k němu vrátíme. Vezmu Skadu 3 fragment, vezmu Grace. Portneme zpátky na Castle Front. A půjdeme de facto nejdřív skoro stejným směrem, ale hned tady zběhneme takhle dolů, jo? Naším cílem bude teď proběhnout tady takhle tohleto. Budeme to mít celkem jednoduchý, oni se tam blbečkové mátějí mezi sebou. Takže vás budou celkem ignorovat. Tak, běželi jsme tady, teď se dáme tamhle doprava. Proběhneme tamhle kudíš ty tři bustíky.
jak se tam mlátěj s těma místníma týpkama, tak před nima doleva, dolů do toho obřího výklenku. Zase, s ničím se tady vyloženě nemlátím. Ono, vlastně bez těch upgradeů teď tady by nám nebylo úplně příjemně, takže to nebudeme jako hrotit. Proběhneme to. Až tady na krajíček, kde přece uvidíte takhle tu velkou kytku. Jo, budete mimo mapu, uvidíte před sebou takhle tu velkou kytku. To je pro nás orientační bod, ke kterému se teď v tuhle chvíli vydávat nebudeme. Přeskočíme dolů a jdeme doleva. A proběhneme tady dolů. Všude tady budou tyhle pasti a takový ty malý mrzáci, tak pozor na ně. Ale neměl by vás to nějak vyloženě trápit a bolet v tuhle chvíli. A pokračujeme tady tunelem. Kytku necháme bejt. Tak, proběhneme tunelem. Tady budeme mít Revered Spirit Ash. Zabereme. Tady budeme mít Grace. Tady teď uvidíme první vlastně ten objev toho, jak je DLCčko stavený vertikálně, protože když otevřu mapu, tak vlastně vidíte, že tady de facto jsme před chvílí stáli, zbíhali jsme dolů, jo, a teď jsme to tady takhle zatočili. A doběhli jsme vlastně pod to. Jo, takže teď jsme na Elak River Grave. Od něj budeme pokračovat dál. Vyběhneme ven z té jeskyně. Napravo je průchod. My jdeme nalevo. Přeskočíme. Tady bude jeden z malých itemů, který v tuhle chvíli sebereme, když už tady jsme. Což je Greater Potentate Cookbook 12, já se tady odškrtnu. Tak skáčeme dál po sloupech dolů. Až doskáčeme takhle, kdy uvidíte před sebou další vodopád. A na něj nejdeme, jdeme doprava, oběhneme to. Tady papoušky zabíjet nemusíš, proběhni je. Oni možná budou kástit, ale nevadí. Tak, proběhneme jenom. Dobrý, máme klid. Přeskáčeme až na Grace, který si vezmeme. Což je Grace, který se jmenuje Elak River Downstream. Posunu si poznámky, pardon. Seskočíme. Tamhle už vidíš Prnen s Golema. Jo. Tím samozřejmě bojovat nebudem teďkon. Tady to takhle seskáčeme a naším cílem je to seskákat tak, aby jsme skočili tamhle doleva. A mohli to v klídku. Dobré. V klídku přeběhnou. Slezeme z kamení a dáme se tou vodou. Vyloženě do ní zaběhnu. Orientační bod v tuhle chvíli bude právě ten Furnace Golem tamhle v dálce. U něj. Zatočíme doprava. Všechno tady ostatně necháme, krabáka, jo, a tak dál. Já už se tam rovnou takhle naštelu trošičku. A
a budeme probíhat od něj doprava. Budeš se střelovat všechny zavěšené hrnce? Ano, ano, Rilboy. Samozřejmě, tak jakoby jedeme 100% run, takže jo. Jako vždycky jsem to dělal ve všech návodech, tyhle ty věci. Tak, tady takhle proběhneme, uvidíme takovou modrou trávu na zemi, kytky nebo či co to je. Tráva asi. Což je nás orientační bod. A vezmeme si tady Grace. Já se tady restnu, abych se zbavil 100% toho Furnace Golema. A teď to bude trošičku složitější, protože v tenhle moment tady nebudeme mít mapu. Takže koukejte přesně tak nějak teoreticky, kudy běžím. A snad to bude v pohodě. Tak, Kerulean Coast, to je teď náš opěrný bod. Grace, vyběhnu, dám se doprava. A poběžíme až na Grace, který se jmenuje Kerulean Coast West. Jo, budu takhle průběžně ukazovat mapu, když nebudu v kombatu. Doběhnete tady k těmhletěm, no když to je, oni jsou tady všude, no, takže to je taky těžký to takhle vysvětlit. A proběhneme to tady. Pozor na ty koule, jsou ty, co střílejí ten Lightning a ten hodně bolí. Proběhneme tamhle dolů, už vidíte Grace, jo. Ten si vezmeme. Restnu, abych se zbavil případného agra, protože bych tam běžel hned zpátky. A teď si na mapě ukážeme teda, jo, odsaď jsme začali, to byl ten Kerulean Coast. A doběhli jsme tady doleva, znamená na mapě doleva, nicméně západně. Od Graceu samozřejmě, když jsme stáli tak doprava, no je to takový zamotaný, ale určitě to najdete, on to ani tak hrozný, je to přímo čarou. Sednu na mounta, na koníka, na torrenta. Tady před sebou vidím tenhle ten, tuto tu strukturu, no já nevím, mě to vypadá jako lodě, ale vypadá, že to je z kamene, ale vypadá to jako lodě. Pro mě, nevím jak pro vás, dáme to ne, ale tohle jo. A za tou první se dáme doleva. A tady už najdeme něco, co budeme používat do zbytku průchodu plus minus. Orientační bodíky tady samozřejmě teď vidíte, všude jsou takovýhle tyhle ty krvíci, mrzáci, chcípáci, poběžíme u toho kamene doleva. Tohle to budeme celý probíhat, obíhat. Proběhneme, teď tamhle rovně, bacha na ty lightningové koule, jak říkám, jo. Bolej. A vyběhneme tady. Technicky jsme se také dostali vlastně pod tohle, kde tady jsme začínali úplně hru, to je ten první Grace, který jsme sebrali, my jsme se dostali pod tu skálu, ona jakoby nad náma to celý. A tamhle vidíme bosíka, který boje teď v tuhle chvíli. Naším cílem ho seknout. Takže si k němu vyčistíme cestu. Je dobrý, že on je celkem hloupoučkej, takže tady na tenhle kámen, napravo od něj. A stihnul mě. No, necháme ho, ať ho nágruje ten. Proč on se nemlátí úplně s něčím jiným?
Tak, připravím si komet Azur. Tam mu to vysvětlí. Ahoj Jakuby, dobrý večer. A my dostaneme zbraň, kterou vyměníme za Wing of Astel, je to Star-Lined Sword. Teď to samozřejmě ještě dělat nebudu, protože nemáme upgradenutý, ale to budeme znatelně, budeme to používat docela dost, vynahradíme si tím dost kástění, šetříme tím dost many, bude to celkem fajn. Můžeš to tady dovyčistit, ale ne tímhle způsobem, protože to je ten nejméně efektivní. Nicméně, nemusíme to čistit kvůli něčemu vyloženě. Bůh ví čemu. Tak. No, a v tuhle chvíli máme tuhle malou část hotovou. Já se tady odškrtám. A portneme na... tady na Kerulean Coast. Jak jsme tady portli, tak přímo vlastně, když se nasměruju tady mezi Grace a Sošku, šup na koně a běžím jenom rovně za nosem. Pokud je noc, tak se tady spawne Ghost Flame Dragon někde. Nevadí nám to, stejně jako tam nebudeme bojovat. Myslím si, že přímo tady doslova. Nebo Deadbird, pardon, ne Ghost Flame Dragon, Deadbird. Nejde, už ho slyším. Ne, je to, jo, tak drak, je to tak, Ghostland Dragon, pamatuju vlastně to správně. Ale my ho ignorujeme, běžíme za nosem. Furt rovně od toho Graceu de facto. Až doběhneme k mapě. Tu vezmeme jenom z principu věci, že tady je. A od té mapy mám furt nagrovaný od toho draka, což nechci. Vyběhneme po té cestě. A... no, poběžíme tímhle směrem. Za chvíli z dálky uvidíme křížek. Ignorujeme toho trola, nebo vobra, nebo co to je. Oběhneme ho. Jsem zmaten. Kde ho mám? Já jsem úplně špatně. Blbec. A máme neagrovanýho, ani nemůžu otevřít tu mapu. Běžím blbě, já vím, no už. Nemůžu ani otevřít mapu. Protože si tady se mnou povídá tenhle pán. On je tamhle. Tamhle ho vidím. Takže pardon, já se vrátím k tomu, kde jsme brali mapu, aby jsme si to ujasnili správně. Aby to nebylo zbytečně složité. Takže pardon. Tady jsme zebrali mapu. Jo. A od té... jsem hloupej, ne doprava, doleva a tamhle vlastně už vidíte ten Mikelas Cross, na který doběhneme. Opět zase vezmeme skadutý fragment a i ten cross necháme být, nebudeme ho zkoumat, dostaneme se sem.
Tak. Portneme zase zpátky až na Castle Front a de facto poběžíme úplně stejně. A jak jsem vám říkal, tady je orientační bod, velká kytka. Zahněte doleva, tak tentokrát poběžíme k ní. A já tam dám den, ať něco vidíme taky. Ale není to nutný, jo, je to jenom, aby trošku v tom videu to nějak jako bylo vidět, co se děje a proč se to děje. Takže od Graceu zase tady poběžíme do tohohle tunelu. To znamená sem. Tady doprava, zase kolem těchto týpků. Stihneme to za jedno video, To sbírat všechno na level 7 skadu 3, takže to bude fajn, bude dobré. Tak, proběhneme sem. Vezmeme to k té kytce. Kolem ní doprava. Tady uvidíme takový ten fukár, co nás vynese nahoru, nicméně nejde pustit. Nebo nejde použít teď v tuhle chvíli, je potřeba rozbít kamení. A to kamení máme tady. Opatrovejš. Bouchnete do toho. On se spustí. Vyskočíme. Dáme se hned doprava na další fukár. Vyskočíme. Tady se jmenujeme Skadu Altus Grace. Vydáme, jak jsem říkal, se některé ty lokace, já to teď sbírám tak, abych to měl přesně na ten upgrade. A tady lokace budeme revizitovat. Tak, teď jsme teda na Skadu Altus, nicméně my se potřebujeme dostat dolů. Jsou samozřejmě dvě varianty. A nejideálnější bylo teď tady někde šikovně dopadnout inteligentně. A neumřít přitom. Ne, v pohodě. Jo, protože samozřejmě nejlepší bylo to vzít přímo přes ten fukár a skočit mimo. My jsme na druhou stranu, my se jako úplně teď už vracet nechce, že jo? Takže si dáme si trošičku sprintíček, ono to nebude tak hrozný. Proběhneme rovně. Okolo tohle blázna přeskočíme. Vezmu další Grace. Jenom ho vezmu, on to náma poběží. Tady se skočíme. Tohle budeme ignorovat, tohle Omen Killera. To je docela z rozdíl. A vyběhneme tady ven. Vezmeme tamhle Grace. Restneme, ať se jich zbavíme, já nemám, nejsem si jistý, jestli jak daleko za mnou poběžej. Bum bum bum. Tak. Teď proběhneme tady po cestě tunelem doleva a poběžíme až na tuhle mapu.
ignoruji všechno po cestě. A i včetně tady dráčka mráčka, snad bude ignorovat i on nás. A všechno můžeme sněle, fakt jako teďkon, jak říkám, všude se vrátíme, všude to projdeme, všude to vybijeme, vylutíme, uděláme všechno, co potřebujeme, ale teďkon v tuhle chvíli není ten správný čas. Doběhneme až na tu mapu. Až se bude poplakovat jeden, nebo vítero Black Steel Knightu, takže zbytečně nedráždit. Vezmeme mapu a doběhneme teďkon na mapě sem. Jo, tady na ten tomu hradu. A uvidíte před sebou kříž. Mikelas Cross. Opět vezmeme Skadu 3 a restneme. Děkuju ti, Kubo, za 100 korun českých, děkuju ti za podporu, vážím si toho. Jsem rád, že pomohlo, Ta paška smrdí pizzou, tak to mám z pizzerie. Tak. Děkuju ti ještě jednou za 100 korun českých, Kubo. Tak, tady jsme sebrali Skadu 3, restneme, sebereme Monk's Missive a made the best win. Tak. A půjdeme. Tady, já se to budu snažit označit co nejpřesněji, protože tam to dokáže být i malinko divoké, ale uvidíte to. Před tímhletím baráčkem bude Skadu 3 fragment a stejně tak budou tu dva. A jenom upozorním, kdyby vás náhodou napadlo, aby vás to přešlo. Jo? Tenhle kemp tady je vlastně Fernand s golem a jakmile do něj vlezete, jakmile vezete na tuhle hranici, tak on půjde odsaď ze zhoru dolů. I kdybyste ho chtěli obíhat a říct si, já půjdu někde tady, nedělejte to. Protože jakmile vlezete na hranici cca, dejme tomu sem, jo, v téhle lokaci, která se jmenuje Shadow Keep, ano, lidi, co hráli Vovko, tak vám to bude povědomí, ale nemá to spolu nic společného, tak se progresnou questy. Což my samozřejmě teďko nechceme. Jo? Nesmíte to udělat, protože ty questy nemáme odstartovaný, nemáme je zprogresovaný a pokud byste sem zalezli, tak oni by se sami některý z nich posunuli, ale vlastně tím, že vy byste neměli ty předchozí části, tak by se vám to skancelovalo, de facto by nešly ty questy splnit. Tak a jenom tak pro zajímavost, my se vlastně tímhletím oběhnutím skipnuli, kde se samozřejmě vrátíme, tady je boss Relana přímo před náma. A my jsme si to tím skipnuli, aby jsme se dostali trošičku dál a mohli se vyupgradit, než půjdeme fightit. No a teďkon teda to vezmu na tu jedničku, tam vezmeme ten jeden fragment a pak na dvojku do toho kostela, co vypadá jako kříž, kde je na nás vyběhne invader, ke kterému si myslím, že je zajímavý něco říct, protože je to Fire Knight, on invaduje na dvou místech ve hře a pokud ho někde naagrujete na jednom z těch dvou míst, tak než ho na tom daném místě zabijete, tak se nebude spawnovat na tom druhém. Což pro nás znamená, že my se na něj do tohohle kostela vrhneme potom v jedný z dalších epizod mnohem dřív, než se do této lokace bychom se normálně dostali. Protože my ho vlastně teďkon tady omylem v úvozovkách, omylem naagrujeme, ten invade spustíme
A on bude invadovat vždy tady, dokud ho tady nezabijem a až pak teprve by začal invadovat na té druhé lokaci. Ale ta druhá lokace je v Belurat Settlementu, kde... kde my ho budeme chtít standardně zabít, aby jsme se tam pak nemuseli vracet. Takže já vezmu Skadutrý fragment a jenom odsaď odběhnu, jo, necháme ho bejt. Vrátíme se sem, teďkon by se na to měli samozřejmě zabít všechno, ale úplně by nám to nesedělo. Mohli bychom jít taky na two shot, dejme tomu. Protože ty upgrade sice máme se sbíraný, ale ještě jsme je nepoužili, kluci a holky, jo. Takže sem se pak vrátíme ve správnou chvíli, aby jsme ho zlikvidovali a on nás pak jako potenciálně nezdržoval a nemuseli jsme se vracet. Tak. Vezeme na koníka. No a blížíme se konci první epizody, prvního openeru, to skoro dvě hodiny, skoro hodinu, to jsem nečekal, bych to možná rozdělal na dvě epizody, ale aspoň máme tuhle část toho upgradeu, toho sbírání těch upgradeů a všeho pohromadě, vy se můžete připravit, než budete mít další den s další epizodou. A než se někam posuneme, teďkon v tuhle chvíli odportím, tady si zruším, zruším ty waypointy, odportíme do round table holdu. A na těšení vyměníme zbraň a já vám hnedkom potom ukážu, proč to tak je. Doběhneme tady týpkovi a jdeme si. Překlikneme na Melee Armaments a budeme hledat. Tady. Budeme hledat Star Lined Sword. Vylepšíme ho. Na plus 10. Já si ho nandám. Samozřejmě teď je jako nepoužitelný. Jo, ale vidím, že potřebuju 21 inteligence, stejně pojedeme inteligenční build, ale musíme někde nahnat tu dexteritu. Jo, což znamená v tuhle chvíli, že my půjdeme, skočíme tady Krenale. Děkuju ti, Gandhi, za první měsíc, za subíka, za té jedničku, vážím si toho, děkuji mnohokrát. A víme, že potřebujeme 23 dexterity. Takže dojdeme tady k Renale, dáme Rebir. Vigor dáme 60, tak jak jsme ho měli. Životy budeme potřebovat. Dexteritu bukneme třeba někde ke 30, strop, jo, víc nebudeme se starat. Mind 40, jako jsme měli. Endurance. Strange necháme, jak jsme měli. Fate na 7 a inteligenci by se měli mít teď možnost poslat třeba na 69, takže ne, to se mi nelíbí. Takhle, jo. 60 Vigor, 40 Mind, 37 Endurance, 15 Strange, 25 Dexterity, 75 inteligence. A confirm. Tak, teďkon máme teda Star Lined Sword, který můžeme v klidňánku používat. Děkuji ti, Gandhi, za 100 bitíků, za 200, pardon, já to tam blbě vidím, za 200 bitíků, moc si toho vážím, děkuji ti za podporu. A děkuji ti, Helikoptéro, že za 6. měsíc T1 sabíku. Jsem v práci, přišel jsem aspoň pozdravit. Oj, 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 tak ať to utíká v práci, šéfe, ať to utíká. Tak, vrátíme se zpátky. Portneme na Graveside Plain. A
A já teď jenom vysvětlím, proč teda byl ten cíl tato zbraň. A vidíš, jak málo many to spotřebovalo, jo? A je to relativně silný, má to relativně damage. Takže je to velice fajn. No a teď už nám nezbývá, než uzavřít tu epizodu tím, že konečně použijeme to všechno, co jsme sbírali poslední skoro hodinu, posledních 55 minut. Takže valíme tam Skadu Tree Blessing, mělo by nám to, jestli jsem všechno udělal správně, mělo by nám to vyjít na úroveň 7. A je to tak. A Reverse Spirit Ashe by nám měly vyjít na úroveň 4. A to jsem někde myslel. Na úroveň 4, na úroveň 3. Nevím, kde jsem si myslel 4, takhle je to správně. Takže pokud jste jeli stejně, máte to stejně. Jenom k tomu meči, proč vlastně. Má relativně dobrý scaling z inteligence. Ano, i když vidíte Dex B, tak má relativně dobrý scaling z inteligence a dává bleed. A ten jeho, jde o to, že vlastně on má scaling z inteligence pro běžný mlácení. Ale celý Ash of War se scaluje s inteligence. Pardon. Dexterity má mlácení a Ash of War se scaluje s inteligence, takže... Takže ten damage nám zůstane. Můžeme si to rychle ukázat jenom tamhle na támhletom týpkovi. Na divočákovi. On je jako divoký, no sám o sobě, jak uvidíme, jestli to půjde dobře. Jo, a to je zrovna jedno z těch NPCček, který mají velice vysoký health pool, relativně, jo, na to, kde teď v tuhle chvíli jsme. Vlastně v celém Great Side Plainu ho najdeme třeba dvakrát, třikrát v tuhle chvíli, jo, takže funguje to velice dobře. Takže tím bychom uzavřeli první epizodku, kde jsme teda prošli část, nebo ani jsme neprošli, my jsme neprošli nic moc, my jsme jenom nabustovali postavu pro to, aby se nám dobře hrál Elden Ring DLC Shadow of the Erdtree. Uvidíme se u té další epizodky, kde už se samozřejmě vydáme právě na ty samotné lokace, jo, začneme procházet tady ten Graveside Plain, začneme to richtovat, jo, tak jak to má správně být a postupně celý zabíjet a lootovat. Já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Naschledanou!